je absolutně čistý. On nemá ze zdravotnictvím nic společného. Ano, na rozdíl, kdybych tam dal náměstka Primulu, ano, tak už teďka všichni řvou a čínská medicína a měl firmu a Němeček ho vyhodil a Ludvík ho vzal. Já vím, já se ano, ptám, u já nás se... doma, když řeknete jméno, dobře, tak čtyři nadávají, čtyři chvále. Dobře, já se ptám, a spíše... A se tomu věnoval? Ne, on je skutečně odborník. Jestli bude odborník, to se teprve samozřejmě uvidí, jestli...